Zdravím lidi, já jsem Strca a já vás vítám u Deušida. A dneska toto je video to nejlepší 2020 a chtěl bych vám popřát hezkého Silvestra a už jde se tohle to video. Snažil jsem se vybrat ty nejlepší scény, takže doufám, že se vám to bude líbit a už jde se video. Kamu, jak to těhý? Kamu, ty psi! Co to bylo? What the fuck? Kámo, jak tam zautěl? Lololololol. Dobrý, co? Tady! Chudná to spůlky jako hovno. Co si dělám, prdě? A spůlky je to chutná jako jahoda. Jako pravá jahoda. Z Vysočiny, oh yeah. Co si děláš, srandu, ty jsi to sežíral? Jak jsem blok klačnul? Tak to řekni. Ne, neřeknu, ale jak jsi měl vždycky ten telefon, jak ho máš tam v zeleným obolu vyště. Já si vždycky pamatuju, jak jsi přišel. Tam byl těžký s telefonem, ale to jsem zelený, nebo modrý kustal. Zdravím, ale promiň, já jsem špatný čtenář, jo, já chodím do školky ještě, ale mě naučili hrát, jo, takže já normálně hraju, jo, ale já neumím ještě číst, takže já dělám podle Toma. D-O-T-O-D-H-E, ma, na to nepřestu, ale tam hakbe. Ale mluvit mě naučili. Maminka a taky. Čemu se
za to nemůžu. Skvělý policajty, OK? Máme vytuněný auta! Počkej, po mně jde vrtulník, to si děláš prdel. To si děláš prdel, po mně jde vrtulník. Počkej, běž na hodně. Počkej, já se schovám jenom před nima. A potom ti ukážu nejlepší svartočem, který jsem kdy dělal. Ty moga. Pryč, Marta, dělám. Viděl jsi mě, jak jsem se tam zapíl? Jo. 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 Kámo. Ochu, ten to jumpoval, moje, to je vejšek jak prase. Jau. Jej, mám policajty, hey, točí. Ty papiňáku. Pojď, kakej. Co je? Svarta jump. Ej, normálně ty vogo to jumpoval. A kámo, jsi v pohodě? Jo, jsi v pohodě, kámo. Počkej. Ne, nejsem, ale já nevím. Kokej, on mě za to nemá rád, podívej se. Kdo? Kokej. Ty zmrde. Podám mu. Jau. Počkej, já jdu udělat znovu Sparta jump. Po mně jdou policajti, já se po jich potřebuji zbavit. Já už nebaví život. Počkej. Sparta jump. Hej. Sparto, jsi v pohodě. Sparto, jsi v pohodě. Žiješ? Hej, žiješ? Tak jo. You got wrecked! Kam prostě to udělat co mi? Ne, já střípnu! Počkej, já mám minimum hápek, počkej. Ty jsi se na nás připojí. Jau. Pňák. Au.